Tak jo teda, jestli chvíli a už půjdu spát, protože... Kolik je vlastně hodin? Kolik je hodin? Podívám se. Ok. 10:30 večer. OK. Tak to jo. Si dám jenom tady rychlou fotku. A pak půjdu spát asi, protože nemám nic jiného v plánu dneska, asi dneska jsem stihl všechno. Teda aspoň dokonce jsem na nic nezapomněl, ale jo, měl bych, takže dobrý. Dobře teda. Já si už půjdu spát, dobře, jako ještě nevím co. Ale já mám docela hlad. Internetu. Nevidím nic. Jako promiň, ale nevidím nic. Docela a já jsem chodí, nemám moc Prahy, jestli k tomu nemám práci a jsem si chtěl prostě už pomalinko tady končí jako všechno jídlo. Nemám tady Prahy vůbec skoro, ale nějaký vydržím. Doufám teda. Ale dobře teda, nevím, prostě si dám tady kolo. Tak. Měl bych zatit úzk, jako, není to sranda. Není to fakt sranda. No. Tak si tak, no prostě. Tak si teda se budu hledat nějakou práci, ale doufám si najdu, protože tohle je už prostě skoro musím prodávat svoje věci. A to fakt jako nechci. No a hrát se budu tady spát, protože nahoře jestli prostě jsem rozbil postel, no, rozbitý postele, kvůli tomu jsem musel prodat. Takže tak já budu spát tady. Dobrý, tak dobrou. A chcete si teda najít práci nějakou, doufám. Tak jo teda, si tu najít nějakou práci už konec, no, tak jo. Co tu máme? Tohle je. Potřebuju práci, ok. Jestli doufám, že je tady všechno volný. Moje bankovné účet. Je tam $0 normálně. Jo, tady. Kamarádi práce, no práce, tak to je přímo pro mě. Práce potřebuju samozřejmě. Co tady máme? OK. Co můžu být, se tady práci udělat? Tak si budu pracovat, co můžu pracovat, jo? Co je tady volný místa? Nemocnice. OK. Být herec, pracovat v McDonaldu. Být, jak jsem tomu říkal, jsem zapomněl, pracovat v obchodě, kadeřník, hasič, nevím, co to je, banka, jo, tak aspoň tam můžu vykrást peníze, tak co, dám srandu. To bylo samozřejmě vtip, YouTube, kuchař,
novinář. No, restaurace, jídlo, jo, restaurace a hudebník. Ne, jako neříkám nic, ale je tady spousta toho, takže jo. A nevím, co mám vybrat, jako abych řekl pravdu. Fakt nevím, co mám vybrat. Je to fakt, jako není to jednoduchý výběr. No nechám to takhle a uvidíme, jako. Tak si jdu koukat na Netflix. Či kokos. Dobrý. Tak, co tady má nového? No, tak. No tady nějaký nový seriál dávají. To je nějaká akce, OK. No. To už na to kolo, proč nemám popcorn na to? Dobré. Tak. Jde vstávám se. Dobře teda, dobře, je za mnou, pane. Chtěl dělat jeden krok, tak vám rovnou zabiju. Nebudu se hrát solo. Dobře, tak. Dávejte! Sakra. Jak mám jít? Tak... Nasedejte se. Nasedejte se. Jo. Dávej, rychle. To dostanem to. Nezajebete, protože se policajka. Jo. Dobře teda. Dávejte. Dobře, tak já jsem tady, jo. Poslouchal jsem nic nedělej, co?
Tady jako jdeme. Tak, tady hezky půjde. Tak mi, prosím, nic nedělej. Pojď ticho, pojď ticho. Teďka ty hezky zabil. Tak se... 3, 2, ne, prosím vás. Pojď ticho, sakra. Musím to zabít. Tohle je... zapověď, já musím to prostě udělat, tak jsem to řekl můj šéf. Ale prosím tě, tak si musím domluvit. Ne. Nemůžem. Tohle je... vás prostě konec, paní policajko. Tohle to fakt vám to říkám. No, prostě... Bohužel, paní. Takhle mám, prostě to musím udělat. Tak jo, řekni svůj konec, policajko. Ne, prosím tě, fakt to nedělej. Tak jo. Já jsem zbran a... 3, 2, 1... Teď. Co se stalo? Já nejsem mrtvá? Díky bohu a... Co? Kdo to udělal? Co se? Kdo to je tam? Ahoj. Co jsi mu udělal? To jsi udělal ty? Ano, já jsem to zachránil. On má úplný krev. Tak si podívej. Fuj, sakra. No. Díky jsi mi zachránil život. Nelísat. My se poznáváme, víc. A pro mě, asi jsem to zapomněl. To nevadí, já jsem Arnold. Jo, aha, tak díky moc, co jsi mě zachránil. No, není zad. Tak obejmu. Jo? Fakt? Tak jo. Tak. Díky moc. Jo. Tak co teda s ním teďka? Hajsel mi chcel zabít, chápeš to? Díky moc jsi mě jako zachránil život a jsi ho zabil, tyjo. Je to normálně smrt. Jo, ne, já ho uklidím. Dobře, tak ho někde uklid. A to nikdo neuvidí, že ho zabil ty, sakra. Já tě mám teďka zavřít, ale já nemusím zachránit život vlastně, jako. Jo, neboj, tak jo, si vrát. Tak já si vezmu jeho auto. Jo, není problém, vezmi jeho auto a... Já to tady vyřídím. Jo, dobře, tak ahoj. Sakra, co jsem to právě... Viděl, sakra, co to mělo být. No, radši to tady pryč, tady prokletý místo, sakra. Tak jo, teda musím to rychle nachlásit, sakra, do policie. Tak jo, musím to
řeknu hlavně kolegy, co se právě stalo, tak se tady, jo, počkej, já pošlu to vlastně. Vlastně to bude jednoduchý, když tady pošlu SMS-ku, jo. Tak jo, rychle to poslat kolegu a musíme teda... Já nechápu, jak se to vůbec stalo, jako... Jak se to vůbec stalo? Tohle byl dobrá past, jako... Dobré, mám to posláno a... Jdem do rychle, tady. Takhle musím... Najít všechny informace od toho člověka, co toto udělal. Tak jo teda, no bude v pořádku ten výsledek, no jsem teda na kontrolu, dobře, tak jako, čekám tady 20 minut a zatím někdo, ale počkám si samozřejmě, dobře, v klidu, jo, tak, podívám se tady. Co je tady novýho schválné? Nějaký tady noviny? No? Co se? Počkat. To je... Počkej, já si... Doufám se dobře vidím. To není možné, však to je... Můj kamarád. On chtěl jako zabít policajku. Ne. To ne. Já tomu nevěřím normálně. Já tomu nemůžu uvěřit, ale tohle není normálně, tohle je fakt. Nevěřím tomu fakt jako tomu. Není to možné prostě. A někdo jí pomohl. A teďka můj nejlepší kámoš je jako mrtvý, jo. On není mrtvý, ne, mrtvý, sakra, není mrtvý, to není možné, sakra. Ne. Já nevím, co mám dělat. To mi prostě nevychází, protože on je fakt hodný člověk. A zabít někoho, sexuálně nebyl, no prostě, není to zabiják. On nemusel být vrah. Tak ho poslal asi tak 12 let. Ne, fakt nevím. Sakra. Co se to sakra děje, sakra? Musím o tom myslet. No. Můj kamarád není mrtvý. Hlavně na to nemyslí. Leonardo. Nemyslí na to. Tak jo, pane, a se opravíte, tak vás pustíme a si jdete domů. Dobře, doktore, ale já nevím, necítím se vůbec dobře. Jo, protože jak jsme vám dali ten lék, tak budete se takhle cítit 20 minut. Dobře, doktore, tak jo, já počkám. Dobře. No tak já se docela nudím, tak vstanu a uvidím tady aspoň ten výhled. Ach jo. Já chci domů, ale budu zítra, prostě dneska asi budu spát v lékárně. U doktora. No tak to nic, to vydržím nějak, přece. Tak jo. Mám někoho zavolat? Ale ne. No. Moje rodina už dávno mě nechce. A nechci vzpomínat, co se stalo. A nezajeme to.
co dělala moje rodina. No. Nechci na to vzpomínat a nechci myslet na svoje rodinu. Protože to, co mi udělali, to je fakt jako hruza. Dobře, teda, co mám dělat teďka? Myslíte nějakou zábavu? Tak jo, teda. Ukaz teda, tady jsou... No, musíme nějakou zábavu. Já jsem tady viděl starý nějaký dokument, tak se... Já se podívám. Co to tady je? Počkat, tak. Dokonce? Počkat. Dobrý. No? Oni tady mají to napsaný německy a moc tomu nerozumím, jako. Moc tomu fakt nerozumím, jako, co to má být. Grab your coat and let's start walking.